V úterý 9. února se v Boskovické knihovně konala přednáška Tajemný svět mangy. Jana Horgoše, aktivního člena fanouškovské komunity, jsme se zeptali, co to vlastně manga je. Manga je japonský komiks, který se od toho, na který jsme zvyklí my, to znamená od evropského nebo amerického, liší v několika ohledech. A například čtením zprava doleva, a způsobem, jakým Japonci pracují s jednotlivými rámy a také obrovskou šířkou témat, která ten manga jako taková nabízí. Záběr mangy je velmi široký, a dnes už téměř neexistuje téma, které by někdy v rámci japonského komiksu nevyšlo. A na rozdíl od těch západních komiksů, manga jako taková drží mnohem větší krok s vývojem současného světa. A takže se dá říct, že čtenáři v ní často nachází témata, která se jich svým způsobem nějak dotýkají. Boskovická knihovna nakoupila první sérii literatury manga. Co byste začínajícím čtenářům doporučil? Tak záleží, jestli chlapcům nebo dívkám. Dívkám bych pro začátek mohl doporučit nevšední romantickou záležitost složenou z jednotlivých povídek. To je Padlý měsíc od nakladatelství a Pro chlapce je to trošku obtížnější, ale pokud by je zajímal nějaký průnik do japonského komiksu, můžou zkusit Mangu motýlek od nakladatelství Talpress z Boskovické knihovny pro BTV Jan Dračka